Já vás zdravím, dámy a pánové. Toto je speciální video, které připravuji pro příležitost zcela výjimečné události, jakou je první historické hlasování obyvatel Evropské unie, respektive jedné ze zemí unie, o tom, zdali v unii zůstanou či nikoliv. Co si o tom máme myslet? Rozhodně to, že pokud se obyvatelé určité země o tom mohou rozhodovat v referendu prostřednictvím všelidového hlasování, dámy a pánové, tak toto je demokracie. A zároveň se ptám i našich politických špiček, jak je možné, že obyvatelé Velké Británie mohou rozhodovat o svém setrvání v Unii, zatímco nám, jakožto obyvatelům České republiky, plánovaným zákonem o referendu toto právo přiznáno není. Jsme snad obyvateli Evropské unie druhé kategorie? Věřím, že ne. To, co vám ale chci dnes ukázat, vám budu ukazovat jako astrolog. Protože Velká Británie má svůj horoskop. Horoskop, o kterém není pochyb, protože Velká Británie vznikla památného data 1. ledna 1801 o půlnoci, tedy 00 hodin, takzvaného Greenwichského času v Londýně. Je to horoskop velice charakteristický, se sluncem v kozorohu a s ascendentem ve váhách. To, jestli Británie z Unie odejde anebo neodejde, to v tomto horoskopu vidět není. A ani já vám to v tomto videu neřeknu. Řeknu vám ale něco, co je možná ještě důležitější. A tímto způsobem vám zároveň chci ukázat, jaká je krása astrologie, jaká moudrost se v ní skrývá a z jakého důvodu stojí za to, se astrologií zabývat, popřípadě astrologii studovat. Velká Británie má svůj horoskop. A pokud chcete poznat, jestli hlasování o odchodu z Unie je pro Británii přínosem, anebo naopak škodou, jestli to je událostí nadějnou a vítěznou, anebo naopak událostí tragickou. Díváte se na to, jak planety, které aktuálně stojí na nebi, ozařují britský horoskop, respektive planety v něm se nacházející. A situace je až překvapivě jednoduchá, protože nejsilnější vliv mají v horoskopu planety pomalé. To jsme si říkali v našem kurzu Tvůj horoskop ti napoví, kdo jsi. A nejpomalejší planety jsou tyto. Pluto, Neptun a Uran. Tak, dámy a pánové, a když se podíváme na datum referenda, což je 23. červen 2016, tak tam uvidíme, že právě tyto tři nejpomalejší planety vytvářejí vůči horoskopu Velké Británie velice příznivé úhly. Konkrétně Pluto, úhel 30 stupňů, vůči Venuši, která je vládkyní ascendentu. Už tento jediný úhel, už toto jediné planetární spojení by stačilo na to, abych jako astrolog byl přesvědčený, že toto hlasování je velmi dobře. Ať už dopadne tak, či onak. Samo o sobě je velmi dobře a dává obyvatelům Velké Británie více síly. Protože Pluto
je v astrologii nejsilnější dárce síly, síly opravdové, instinktivní, síly, která jde jakoby z kořenů a vnitra. Neptun na nebi je vždycky ukazatelem jemného citu, jemného pochopení souvislostí. A v tomto případě Neptun na nebi vytváří úhel 60 stupňů vůči Marsu. Lidé, kteří mají tento úhel Neptun harmonicky Mars ve svém horoskopu, to jsou vždycky lidé s velmi dobrým odhadem a s velkou schopností jednat sofistikovaně a úspěšně. No a do třetice, Uran, který je planetou spontaneity, skutečné svobody a jediné opravdové autonomie, která je založená na rovnoprávnosti každého člověka, vůči každému člověku, tento Uran je harmonicky vůči Saturnu. A to v úhlu 120 stupňů. Saturn je planetou pořádku a kontinuity. Uran harmonicky k Saturnu říká, že nedojde k chaosu. I kdyby Británie odešla z Evropské unie, tak na základě tohoto horoskopu je jasně vidět, že nedojde k chaosu. To, co jsem nezmínil, to je věc taková jakoby okamžitá, momentální, případková. Mars na nebi je v přesném napěťovém úhlu 90 stupňů rovněž na Saturn, ale to se týká jenom toho dne voleb, protože Mars je rychlý, zatímco tyto planety jsou dlouhodobé ukazatele. A tento úhel Mars kvadratura Saturn ukazuje, že atmosféra v Anglii bude obsahovat určitý prvek tvrdosti. Chápeme to, to je velká hra. Dámy a pánové, opakuji, nevím, jak hlasování dopadne. Po prezidentských volbách v Rakousku v sobě navíc mám obavu, že nerozhoduje o tom, kdo hlasuje a jak hlasuje, ale kdo hlasy sčítá a jak je sčítá. Nicméně jediné, co máme k dispozici jako obyvatelé, jako nástroj, který je legitimní, jsou právě demokratické volby. Držme se jich. Spoléhejme na ně, uplatňujme náš hlas a naše právo. Jestli se vám tento příklad líbí, doporučím vám, kupte si jakoukoliv učebnici astrologie, začněte se zabývat svým vlastním horoskopem. Pokud vám více vyhovují videa, jako je například video toto, doporučím vám onen kurz Tvůj horoskop ti napoví, kdo jsi, protože v něm právě tyto pravidla vysvětluji metodicky, krok za krokem. Dámy a pánové, přejme si, ať naše sebedůvěra a naše rovnoprávnost stále zůstane taková, jaká má být. Srdečně vás zdravím, Tonda Baudiš.